Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podívám na nějakou zakázkovou výrobu, ve které byl pro mě spousta nových věcí, co se týče zpracování a vlastně úpravy materiálu, a to jak kovů, tak překvapivě i dřeva, protože v rámci výroby jsem potřeboval kulatinu o průměru 6 cm a délce skoro 2 m. Můj soustruh na to samozřejmě nestačí, tam mám rozsah nějakých 90 cm, takže bylo na mě, jak to vymyslím, takže jak jsem se popral se zakázkou výrobou rozměrného nebo nadměrného rýče a co všechno zatím bylo, tak se pojďte podívat v video. videu. Jdeme na to. Pro dopřesní informací, zakázka to byla specifická v tom, že jsem si ji vymyslel já a byl to vlastně dárek pro mýho vedoucího, pro mýho šéfa k jeho narozeninám. Chtěl jsem, aby dostal něco trošku jiného a vlastně svým způsobem osobní dárek, takže podíval se na tom všichni vlastně v rámci naší firmy, to už je jedno, tak všichni jsme se na to nakonec podepsali a chtěl jsem vlastně, aby měl osobní dárek, který vlastně bude vložně pro něj, když rád zahradničí. Jako vždycky platilo, <laughs> tak jako u všeho u mě, bez jediného plánu a <clears throat> nějaký přípravy. Jediné, co jsem vlastně měl, tak jsem si sehnal Reach originál, pak jsem to ještě den doma a zkoušel jsem dělat nějaký průměry a rozměry, tak aby to sedělo. Ve finále vlastně oproti standardním rýčům to je jeden půlkrát násobek běžního rýče. Proto jsem na začátku měřil, vyměřoval a vlastně použil jsem plech, co jsem měl na zahradě z nějakého zbytku a začal se vyrábět. Viděli jste skrucovačku, vojhobačku, pískovačku, moje myšlenka byla taková, že ten rýč má být opravdu rýč, takže by se s ním bez problémů dalo i pracovat. A tady vidíte mý postupy a různé triky, jakým způsobem si třeba kreslím na kulatou trubku, čáry, když potřebuji něco rozměřit. A bych ještě dokončil myšlenku. Takže celá vlastně ta věc byla taková, že ten rýč prostě měl být bytelný. Proto to nešlo udělat z nějakého plíčku. Je to z pořádného materiálu a je to vlastně celý provařený, navohybaný. Chtěl jsem, aby to mělo tvar vlastně i násady rýče, jak vršek, celá ta rukojeť, taky vlastně ten spodek, aby to prostě vypadalo tak, jak to má vypadat a nebyla to vlastně jenom jakoby nějaká lopata v vozovkách, která nebyla úplně zhledná. Teď to vám kvůli tomu, aby to v vozovkách zčervenalo, ale z důvodu, abych prostě povolil trošičku pnutí v materiálu v tom silnějším plechu a šlo se s tím vlastně líp pracovat a byl trošku poddanější. Byl by fajn autogen, ale ceny technických plynů jsou pro mě neakceptovatelné a zvlášť samotního autogenu, takže na to prostě nemám, tak si ho musím aspoň trošku pomoct tady tím způsobem. Teď vlastně dávám dohromady spodní část toho říče, ty lopaty by se dalo říct, kde jsem si odzkoušel násadu, držák na násadu a šlo se zase na vyhybačky, tak jak jsem předtím byl na skrucovačce, tak teďka vlastně ohnout hranu, aby se na líč dalo šlápnout v případě potřeby. Celá vlastně ta plechařina, z který to vyrábím, je původní váha z masny, krycí plech. Tam jsem dlouho rozměřoval, tam je hromada čár, ale nakonec pak bylo rozhodnuto, a vlastně začal jsem dělat ty drobné finální úpravy, tak aby se to přiblížilo co nejvíce vzhledově tomu, co to má být. Je jasný, že bez toho nářadí, co mám, by to těch pomocníků by to šlo taky, ale podstatně hůř. Tohle je prostě paráda, to, co vlastně se snažím už pomalinku 8 let dát dohromady, tak pomali, pomalinku se to všechno plní. A vlastně jakákoliv takováhle, nechci úplně kravina, kterou si vymyslím, je pro mě samozřejmě pak podstatně jednodušší. Takže vidíte, far to pomalinku chytá, všechno bylo opískovaný a šlo se vařit, jak už jsem říkal, bylo to vyvařený celý, nebo to žádný kytování, nic, takže čistě sváry a broušení, aby to bylo prostě kus svým způsobem i poctivý práce a vypadalo to, jak má vypadat. Provařeno, bytelná násada, a šel se řešit vlastně vršek, držadla, úchop, který byl celkem divoký, protože vlastně ten vrchní částí kulatiny musela přejít na čtyř hrana. Což se krásně řekne a vymyslí, ale o toho už se to udělá. Takže pro mě opět novinka. Neříkám, že jsem se s tím pral, ale prostě, jak jsem říkal už před pár měsíci, pokračuju v ráci nějakého vnitřního vzdělávání a učím se zpracovávat kovy, možná pro někoho, kdo to dělá a umí to, je to třeba postup úplně mimo, ale já si na to časem přijdu, třeba svojí cestou, ale vy co mi znáte, tak víte, že pro mě to je i relax. Tady tím způsobem jsem vlastně do kulatiny vsadil čtyř hran, protože ohybaný plech, vlastně ta pásovina je v rámci čtyř hranů potom klasického. Bruska, vzduchová, fajn pomocník, a hlavně odebírá spoustu materiálu, který byste normálně na A samozřejmě i v místech, kam se byl by dostává. Šlo se na násadu 10 na 10 trámek, zase pozůstatek vlastně v rámci rozebraní pergoly. Tam jsem právě narazil ten průšek, že prostě to nemám jako vlastně stružit tu kulatinu, protože jsem potřeboval 6 průměr. 6 cm. Takže jsem začal na tom. Svým způsobem. Šestihrán. A šlo se potom úplně prax, prostě růčo, oblík, vlaštovka a poctivý dvě hodiny práce, abych prostě stránku 10 na 10 udělal kulatinu o průměru 6 cm zkouška, jak to tam sedlo. Samozřejmě musel být trošičku volnější kvůli tomu, že jsem si nemohl dovolit, abych tam natloukal, protože ten pokus byl jenom jeden. A že bych to chtěl pak znovu dělat několik hodin tu násadu, to rozhodně ne. Připravil jsem si vršek na samotný držadlo, na ten uchop. Prostě chtěl jsem, aby to bylo, jak to má být, když byste se šli pro klasický líč. Na černou barvu, tam pak byly podpisy, všechno nalakovat. Samozřejmě nalakovat i samotný dřevěný části. Byl jsem takový pomocníček, abych jenom mohl vlastně tímhle způsobem, když to budu natírat, s tím otáčet a neválilo se mi to někde po stole, nalépilo se mi to, mohl jsem to udělat najednou. Podstatně jak vidíte, a se vyžiju častěji, až budu dělat i nějaký hranuly, protože to usnadnilo strašně práci. Sesazeno. Polaků Věrný pomocník stále na místě, jak vidíte. To je V jakýkoliv práce. A tady uvidíte výsledek, jak vlastně v finále vypadá. Za mě čistota dobrá, co se týče sváru a všeho, přechod ze dřeva nebo z toho koula dřevo, vlastně, násada a vršek, kde vidíte, jak jsem už mluvil o tom přechodu vlastně z té části na čtyřran. Teď tím způsobem jsem se s tím popasoval. Takže, jak už určitě bude na konci, může dráž do komentáře, jestli byste to udělali jinak. Ještě z druhé strany, jak proběla celá čistá práce. A máte vidětelný výsledek. Uvidíme ještě vršek, samotný uchop, madlo, držátko, to už je jedno zase uvnitř jsou daný zápustní matky se závitem a na imbusový dva šrouby klasický přiděláno k samotné násadě. Ještě jeden pohled pro porovnání, mířím 178 cm, tak byste viděli jeho rozměry a samotnou výšku. Tak už jsme opět malinko na konci videa, tak doufám, že se video líbilo. S tím, že platí, jako vždycky, kdyby někoho něco zajímalo, odkazy pod videem. Připravu pro vás takovou novinku. Každý 14 dní, když to půjde, nahraju svým způsobem specifický video. Reels ještě uvidíme, storyčko, Ty bude úplně trošičku jiný, než jste zvyklí. Nechci říct úplně virální, ale prostě bude lehce jiný. Takže budete mít trošku změnu a nebo tady tě muset moc přemýšlet, bude takový krátký relaxační video vždycky. Ale o tom zase příště třeba. A vám poděkovat za váš čas. A opět u dalšího videa. Sličně vás chanou, mějte se hezky.